Ahoj, já jsem Brňák. Jsem účastníkem zapalovače z roku 2019, to znamená z letošního ledna. A co bych vám k tomu kurzu řekl, co mě to vlastně dalo? Já jsem tam jel asi po 2 letech, nebo ani ne po 2 letech zkušeností s oddílem, takže jsem poměrně čerstvě v oddíle. A když bych si vzpomněl na nějaké věci, které byly opravdu topové, tak to byla zážitková pedagogika, byly to určitě věci ohledně tradicí, zdravovědy, designu akce a takhle bych mohl jmenovat dál, ale není to jenom o tom obsahu toho kurzu samotného, který vás určitě posune, ale je to hlavně o získání hromady názorů z jiných oddílů, sešlo se tam přes 30 lidí dohromady, který přišli z různých prostředí, řešili různé problémy a v podstatě to, když jste si večer sedli k čaji nebo prostě hráli na kytaru a pak jste se bavili o tom, jak to funguje u nás a jak to funguje u nich, tak vás to dokázalo ohromně nakopnout. No a samozřejmě za 14 dnů mě čeká jeden z posledních úkolů ze zapalovače, což byla vlastně výprava s jiným oddílem, na kterou se hrozně moc těším. A doufám, že to bude pecková výprava, už jenom to, jak k přípravě té výpravy přistupuji já, přistupuje ten druhý oddíl, tak už to je zajímavý, takže se těším, až opět vyzdílíme zkušenosti. No a zapalovač mě natchnul natolik, že letos jsem se nabídnul jako lektor, doufám, že k některým těm tématům budu schopnej také něco říct, takže se můžete těšit vy, co se rozhodnete přijet na ten následující ročník v příštím roce, že se společně uvidíme. Myslím si, že se máte na co těšit.